dlouho jsem nestreamoval. Já tady budu prdeli. Já mám dobrý? Mám jednu stránku. Tady. Já to sami. Já se to pak lidí, no, jestli se sekám nebo tak, no. Čaute lidi, čaute. Já nevím právě. Lidi, sekám se nebo takhle, jakkoliv uvidíte streameček a dneska uvidíte masakr. Tak to zase. Ahoj. Lidi, sekám se. Lucko, sekám se nebo ne? Já mám kaple, lidi. No, teď sekáš, super. Teď uvidíte, kde, co se bude dít. To budete hotový z toho. Dobře. Jo? Ale kdybych se sekala, tak dej vědět. To tam je. Mám tady kamarádku, Ivetku. Ahoj. Peťa a Fanda? Stáňa. Co tam je? Co za chvíli uvidíte lidi? Jo, dobře. Ferdinand I. v roce 1751 tady začal stavět, ale umřel tady jeden dělník a jeho bratr chtěl pořád stavět a ani ne pár dnů a na tom stejném místě taky umřel. Jo? A jestli nevěříte, tak si to klidně můžete vyhledat i na Google, jo? A objevuje se prý tady černý jelen, nebo co, no? No, tak uvidíme, no. Čaute. Chvíli vydržte, musíme tam dojít lidi, víte? Je to daleko tady odsaď? Ne, už kousek, už tam budeme. Už tam budeme, jo? Ahoj Ivanka, ahoj. Pojďte lidi, lajkujte. Teď mi říká, že už jsme tady, jo? Za chvilinku. To se pak musím vydechat normálně. Ďáblova kaple. Ahoj. Se to jmenuje. A že se tu dělou paranormální jevy. No tady pak zajdeme za roh a už jsme tam. Tady jo? Tady za roh půjdeme a už jsme tam. Jo. Tak to jsem zvědavý. Cyril, dlouho se nedělal live. Já vím, já jsem pořád v práci. Okay. Tady nahoře, jo? Jo. No ale můžu ti říct, jako, že to je masakr kopec. Co to bylo? Vy jste pískali? Jo. Pojď, Peťo. Rakovinu by si mal. Tady město tady? Jo, tady. To je ono, jo? Jo. Počkej, stůjte. Tam nevidím. To je ono, jo? Udýchanej, Cyril, jo? Počkejte, já si musím vzít čelovku lidi. Hej. Vydržte mi chvíli. Lidi, vydržte chvíli. A takhle kopec? Já se jenom rozdýchám.
Jo? A co se tam stalo? Ivanka, hele, klidně si to můžeš i vyhledat na Google. Tady se ukazuje nějaký jelén, jo? Jinak se tomu říká ďábelové kaple a tady umřeli v roce 1971 Ale jenom král. Ferdinand I, jo, nevím, kdo to je, tak tady začal stavět tu kapli, jo? A tady ty kapli se mělo pohřbívat. Ale tady jsou nějaký prej, jak to mám říct, Ivet, co tam na ně spadlo, jsi říkala? Z ničeho nic ten kámen. Tam je nějaký kámen, který na ní spadl a oni to chtěli... A pak strom na toho druhýho. Protože už tam nebudou stavět. Prosím tě, Koho? Ahoj. Už tam nechtěli jakoby stavět, ale jeho bratr pořád jakoby chtěl, že se tam bude stavět a po pár dnech i umřel jeho bratr. Na něho se zřítil strom z ničeho nic. Zřítil se na něj strom. Jo, a to si můžete i vyhledat i na tom, jak jsi to řekl, na Google. Jo? Ale vydržte lidi, já tam za chvíli půjdu se tam podívat. My máme i spirit boxy, taky ty blbosti. Jo? Ale chci vědět prostě, jestli se tady něco bude dít a lidi lajkovat, celkově. sdílet, jo? Tak, pojďte. Budeš kouříš? Jo, tak se kouří taky, ne? Já nekouřím, neblázky. Já jsem šel náhodou, tak už jsem utekl, jak jsem se zapálil. Ale kudy se tam dostaneme? Já vám ukážu, vydržte, já se jenom napiju. Jsem ti dáš mi pak taky zbatou pití. A jak jsem to dělal tady, počkej. Mám ho zavřít? Jo, potom jo, se jenom napiju. Jo, takové. Já bych se podívat, akorát, že tady to je zajímavý. Jo, tady je všude les, se podíváte. Vzal telefon. Tady je všude les, se podíváte. Proč to máte takhle světlý, tvé, Jana? Říkáte, mám baterku si, co si vem? Batohu mám. Zelenou. Světí málo, ne, ale. Sedí hodně. Tady tu šedivou. No, to ona. To tam jde zpátky. Co tam to? Nedělej kam. Tady tu šedivou. No, to ona. To tam jde zpátky. Co tam to? Nedělej kam. A tohle taky můžeme? Jo. Tam můžeme, jo, dovnitř. Tam můžeme, jo, dovnitř. Jo. Tam můžeme, jo, dovnitř. Jo. Viděli jste to? Viděli jste, co to bylo? Já nevím. Pojď. Očeráži, pojďte. Ne, já tam nejdu, kdo jde první? Tady přes to okno, pojďte, ticho. O bože. Co to bylo, hej? Co to bylo, pane bože? Viděli jste to lidi? Ne lidi, fakt, já jsem viděl Sandu. Viděli jste to? Co to bylo? Tady přišlo lidi nějaká postava. Ne, fakt, viděl si Sandu, vy jste to neviděli lidi? To si ho už předal. To nejde vidět, Co to bylo? Očeráženci na nebesí po srdce jméno tvoje, buď vole tvá, jak v nebi, tak i na zemi. Dávej pozor. Je něco bílýho? Na moje kábry, pojďte tam, pojďte. Hej, a poslouchejte, musíte to... Čuj. Viděl, že to viděl nějakou postavu. Hej, mě se motá hlava nějak. To je v prdeli. Hej, mám strach. Co je, ty vole, co vlášíte, co je? Co je, Ivet? Tam něco bylo, přísahám. Ale Přísahám. Co je, čak, ani jsem tam nevyšel. Tam něco bylo. Ale kde? Tady hned za rohem. Nesmí to. Ale kde?
Já to obejdu, já jdu tudy a jdu tam zpátky. Já jdu tady za tady ty. To vzali. Já jdu tady za tady ty hrobičky. Pojďte tudy. Ale já mám lidi fakt strávila. Tady jaký tak. Peťo, rakovinu vyšlo, pojď tady vedle mě. Sáma, Peťo. Ne, já nejdu první, pojďte. Peťo, pojď sem. Otče náš, jenci na nebesí, my jsme přišli v dobrém. Kdo jde první? Já ne. Mně to stačilo. Náš jenci na nebesí, my jsme přišli v dobrém. Kdo jde první? Já ne. Mně to stačilo teď. Peťo, pojď. A teď ten i oheň cítíš? Pazo! No! Pojď tam, no, pojďte! Hej, tam něco hodilo. Hej, oheň, viděl jsi? Hej, nemůžu tady být někdo? A kdo? No já nevím, jakože... Hej, půjdeme tady tou stranou druhou. Co to bylo? Jo, oheň tam byl. Lidi, mám strach. Mně se potí jazyk, lidi. Hejte v prdeli. Ive, nějak se potí jazyk. Já ani nemluvím. Mě se úplně klepou nohy, přísahám. Počkej. Hele. Co to bylo? Ne, nesmíte křičet. Věřte mi. Dobrý, Ivet? Jo. Jo? Pojď, pojď. Ticho, hej. Ne, hej. Aby se zase nezbláznila, neblázněte, hej. Já se podívat. Já nevím, jako jestli to je bez tomuhle, ale... To nevím, jak to vidí. Hej, lidi tady ale umřeli. Fakt přísahám. To si můžete na internetu. Já se úplně klepu. Kde to je? Já nevím. Tam už to není. Tady to bylo? Tam to není. To co? Fuj, mám strach, pane Se Boží. bojím tam jít sám. Počkejte, já nechci být to poslední. Jestli chceš tu s náma? Hej! Mámo, milý! Pomoc! Panečku, Božíčku, pomoc! Peťo, pojď sem na rakovinu vyčívat. Co to bylo? To si děláš prdel. Hele, hej, tady to už není sranda, jo? Hej, Peťo, pojď sem! Tamhle! Tady, ve okně tady, tam to vykouklo. Fakt si sanky, tam něco bylo. Joj, Tamhle za okně. lidi, viděli jste to? Co je, kde? Tady, vykukuje. Ale kde? Tady, Nevidím nic. v tom okně. Já nic nevidím teď. Dorazvenej, jestli chceš s náma. Běž, brachu, ty máš podmínku. Lidi, tady ten dostal podmínku za strom. On se popral se stromem. Dostal 3 roky. Já tam jdu. Ty tam jdeš? Ale opatrně. Opatrně. Bráško, já se pomodlím, neboj. Otče náš, jenci na nebesí. Dávej pozor na tady toho chábra. On dostal podmínku za strom. On mu polámal všechny ty, jak to mám říct, větve mu polámal. Dávejte lidi pozor na něj, on je fakt agresivní. Fakt si sám lidi, fakt za strom. To kdybyste viděli ten soud, jak probíhal, jak tam byly ty stromy. A oni na něj křičeli, my tě zbijeme, Peťo. No ale já jsem tam stál a říkám, tam byl jejich šéf, ne, Dub. A říkám, pane Dube, říkám, on za to nemůže, říkám, on si začal. Říkám, ten smrk. No ale dobrý. Nezvěte tak. Peťo, Stromu vlevo, vyšíma. píše, že někde vlevo. Běž tam, běž, draku, běž. U stromu vlevo píšou. Píšou mi u stromu vlevo. Ne ulevo, Tady vlevo někde u stromu. ale kde? Lidi píšou. A že nemáme tak řvát, tak lidi, tak... Bráško, pojď sem. Co mě kameruješ? Rakovinu víš? Hej! Co? Hej, to není sranda, lidi. Lidi, fakt, tady to není sranda, věřte mi. Než vy, vole, no.
Nevšimni si je, fakt věř mi. Jim se to píše, víš? Ať si to zkusej. Hej, Tamhle, vylezlo. Posvěď své jméno tvoje, buď vůle tvá, jak nebi i na zemi. Buď za tím oknem, nevylízej tady k nám. Dávej pozor na naše chábry. Ne fakt, to není sranda lidi. Mně jak se začne potit jazyk, a tady kamarádce taky jazyk, jo? Co bylo? Tak to je masakr. Lidi Fakt? nepočítají žádosti, to nemůžu. Lidi, to je masakr, fakt. Peťo, bolí mě nechty, potřebuji okousat u palec. Bolí jazyk. Ne fakt. Ale vás tady s náma není. To co, hej, lidi, vy jste to neviděli? Teď to natáčejte, já tam jdu. Opatr. Hej. Hej, lidi! Kde to? Ticho. To co? Ticho. Já už tam nejdu. Co to je? Já tam nejdu. Já tam jdu. Jdeme tam. Já tam nejdu, hej. Nechoď tam, Braško. Otče náš, jen na nebesí, posvěť své jméno tvé, buď vůle tvá, jak v nebi, tak i na zemi. Jo? Peťo, běž tam, Braško. Ty nemáš děti, běž. Ty nemáš ani manželku, běž. Tam. Tomu oknu. Ne, okolo běž. Tudy. Tady, takhle běž. Jak jsme šli poprvé. A dávej pozor, ale Braško, běž, ty nemáš děti. Běž. Iveto, ty běž taky. Já tady budu skábrat, my máme děti doma, víte? Veto, kdyby něco, neboj se, Braško. Já pak zavolám policajty. Jo, a já řeknu, pane policajt, ale já jsem mu říkal, ať někam nechodí. Hej, Peťo, mám tě rád, bráchu, dávej pozor. Brácho, mám tě rád. Co to je? Je tady. Peťo, mám tě rád, bráchu, dávej pozor. Brácho, mám tě rád. Co to je? Je tady. Peťo, mám tě rád, bráchu, dávej pozor. Brácho, mám tě rád. Co to je? Je tady. Z druhé strany. Mě se hodně potí jazyk. A mě jak se lidi začne potit jazyk. To je v prdeli. Ale nechce. Bráško, jestli chcete, aby to odešlo, já zaspívám. Víte? Tady to bylo. Tady co hořelo, ne? Co ještě A tady to ono to furt. Zasneme to. Co se snažíš, že zasneme? A on tady není. Hej, mi mamo, já naređa. Hej, some. Co bylo, hej? Hej, a já většinou, když zpívám, ono to utekne. Hej, co to bylo? Jo. Viděli jste to? Lidi, viděli jste to? Ty vole. Až bota bolí botě, lidi. Hejde mu kátuke, hejde o čolíke. Mamo. Hej. Ne, nechoď tam, nechoď. Nejdu. Nechoď, nedělejte. Hej. Tady to je. Kde to je? Tady. Jak to, že to neumím kamer... Ono tohle to. Hej, pryč, pomoc! Peťo, volej policajti! Peťo, rakovinu vyšíval, dělej volej policajti! Uj. Hej, mně to teď doma jen připadalo, jak kdybych byl to, jak se to řekne, jak kdybychom se teleportovali. Lidi. Já doufám, že to nepůjde nahoru na ten komín. Jak kdybychom se teleportovali. Co to je? Jaj, počkejte, hej. Tady z druhé strany. Pane démone, kdo jste? My jsme přišli v dobrém. Pane démone, já nevím, hej, to je pan démon. Nebo já nevím, jestli pan ďábel. Ne, to není sranda, lidi. Pšt. Co to je?
Hej, co když to brečí? Hej, ono to brečí. Tady by to brčelo? Jo. Lidi, ono to brečí. Tam běžte, nejdu, já mám strach. Ne, já bych doma zavolal policajta. Já bych zavolal na policii. A řekl Tam bych, nikdo ale není. že pan démon nás nenechá odejít. Lidi, ale teď jak odejdeme domů, hej? Hej. Tam je Lidi, náš kolega. on nechce... Já nemůžu dechat, hej. On na mě dává, abych nedechal, lidi. Co tam bylo, nevíme. Lidi. On na mě dává, abych nedechal. Peťo, rakovinu vyšímal, pojď sem. Nemůžu dechat, brácho. Zakoupám za to asi, ne? Tak to asi jede, ale. Já už to ani nehoří. Tamhle je, tam. Tady je. Tady je. Lidi, vidíte to? Čokoládový král, tady je. Králi. Tady je. Koukejte. Hele. Tady. Hej, tam kde to svítilo. Tady. Tady. Hele. Kde? Tady. Alex, Svítím. Tady. Tady nahoře. kde? Tady. Alex, Svítím. co to je? Tady to je. Já svítím. Furt mě se motá hlava. Lidi. Lidi. Mám si podívat? Ne, nechoď, tak běž, ty nemáš stejně děti, běž. Ty běž. Jdeme, mamo, já tady. Hej, teď to tam bylo a už to tam není. Hej, solo, nepuke, Můžeš zpívat, co přijde. vyjadaguka. Hej, nebuka, Peťo, dáme pozor, bracho. Tady to není. Tady to vylezlo teď. Hej, nebuka, tuke. Hele. Jde o čurípe, jako, že já tam bude čurípe. Kde je? Tady to bylo. Že já tam bude čurípe. Kde je? Tady to bylo. Co tam bylo? Tam je. Peťo, kde jsi? Na co hasiče? Tam je. Fakt jo. Jo. Tak na to nekoukej, když to máme. Co je? Tady byl. Dávejte pozor, hej. Ono to chodí za mnou. Hele. Pane démone, vy jste přišli v dobrém. Když jsi tady, můžeš zapálit to světlo na tom okně. Jenom dělej. To co? Jenom dělej, pak pan démon tě. Tady je. Pan démon tě Tady. vezme. Tady svítím. Kde? Tady. Tady. Nic nevidím. Tady. Vidět. No, tady, kde? Tak běž to kousek tam. Tady v rohu. Že tam nikdo není. Tak běž tady, jak jsem stal já. Tady to bylo v rohu. Vidíš to? Počkej, já půjdu takhle s rohem. Tady, pojď ke mně. Vydrž, já půjdu Tady. rohem. Koukej. Tady to je. Kde bude Tady. Kde? Kde? Tady za rohem, jo? Svítím. Tady, dáva. Je tam! Pojďte na děti, ale děti, pošlete mi jenom pojďte na mě. Pojďte vám strach. Hej,
Je tam, je tam. To, jak jsme Co to kurva je, nevíme, nevíme. Kde nesvítí baterka, lidi? Já už nesvítí. Energie. On mi odebral energii. Joj, co je? Uj, to já jsem vselek. Jazyk, kde se potí jazyk? Pomoc! To co rakovinu by si mal? More, já brečím a ty chceš taky brečet? Nádor by si mal. A nejde brečet. Hej, on mě nenechá brečet. Člověk si chce zabrečet, že tady je pan démon. A on chce taky brečet. Aby si se kroutil, more. Co je, co je? Hej, já bych volal policajty. Na tom komínu. Zavolej tam a řekni, on tady je pan démon. On na nás tu. Není sranda, ale my jsme asi obklíčení. Hej, on rakovinu vyšíval, podívej se. To je on, co dostal podmínku za strom. On se popral se stromem, lidi. To je on. Peťo, kamaráde, rakovinu vyšíval, to je on. Aby si mi okousal ten velký nehet, co mám na palci. Co si nestíhám rok. Hele. Lidi, kamerujte to. To co? Natáčejte to lidi. Mamo, Miri. Pomoc! Co to je, panečku Božíčku? Oče náš, jsi na nebesí, pane démone, dávejte pozor tady na moje chábry, na mého kamaráda, co dostal podmínku za strom. Ne, hej, to už Já už se ale fakt bojím, ale. Já- Fakt bez srandy. Ale to Ale vykukuje. nekoukej tam radši. More, sebere tě pan démon. Už tam není. To se může přijít domů. Je tam. Tady koukej. To mi co prošlo, Braško? Fakt jo. Přísal na moje děti. Přísal, Braško, nedělám si srandu. Co? Ne fakt? Co? Tak budu přísal na moje děti. Mamo, Miri, hej. Ono to jde naproti nám. sem. Přísám, jak se to rozuteče. Jo. Hej, couvejte, jde naproti nám. Ale Mamo, utíká naproti. Hej, bacha, jde za náma. Běž pryč, odstup, vypadni. To co, more? On se tady smál, nebo co to dělalo? hej, já jsem si tohle, Ono nám to jde naproti. ty jsi tak zakřičel, že jsem myslel, že už nejsi můj kamarád. Hej, ono to jde po nás. Jak říkali tady, že to? Ale tam Jo. to je. Tady to je. Hej, ono to jde po nás, bacha. Bacha, jde to po nás. Lidi, Bacha. On to lidi za náma. Hej, jde to za náma, bacha lidi. Hej, Haj. Jdeme pryč. Ono to jde za náma. hej, že to je stará tohle, ono to jde za náma. to je ten. Víš, co to ukázalo? Koukej. Takhle to ukázalo. Takhle? Takhle. Pomoc! Pomoc! Ale už se bojím lidičky, ale fakt. Hej, zůstaneme prostě tady ve prostřed. Hej! Tady. Tady to stojí. Ale co křičíte, já nic nevidím. Tady to bylo. Jdeme, mamo, já tady džán. Isobe tuke. Mamo, Miri! Hej! Uka. Ejde muka tuke. Pracho, já se tomu tyhle divím. Já mu zpívám a on neodejde. Odejdi, pane demone. Jestli chceš, aby jsme tady byli s tebou, tak zapál ten plámen, co jste jí zapálil. Jo, to by to. A co když ho zapálí?
No tak jdu Hele, domů. tady mi píšou. Nedělej to, ty Tohle vole. jsem už taky viděla. Nedělej to, bráško. Tady píšou, že už to taky tady viděli. Tady mi píšou lidi, že mají o nás strach. Hej. A že prý to jde na nejslabšího člověka. Oni někteří lidi si myslí, že to... Hej, oheň. Že to je sranda. Oheň, vidím. Kde? Tamhle, More, co oheň. děláš, Peťo? Na co to vyzýváš? Kde je? Aby to pálilo něco. Kde vole? Jo, Tamhle. Vidím oheň. Na co to? No nevidím. Já jdu domů, More, a tak díváš. Kde je? Aby to pálilo něco. Kde vole? Jo, Tamhle. Vidím oheň. Na co to? No nevidím. Já jdu domů, More, a tady s tebou nebudu. Nedělej to, ti říká Peťo. Tam to hoří lidi. Jenom dělej dlouho takhle, ty vole. Pšt. Ticho. To něco řeklo. Pane démone! Peťa, co dostal podmínku za strom, co mu polámal všechny ty, jak se jmenuje, větve. Dostal 3 roky podmínku. On tě vyzývá do kleše. Je to co fakt hoří? Jo. No to je co? Ale to on dělá. Nechce vylezou teď. Nevím, na co ty to more to. Pane démone, dejte mu za to pěstí. to hoří, hej? Dejte mu pěstí tady tomu, co tak malinký nechty má. Na nohu. Tak. Tak je máš velký, jo. To co mě hoří? Něco, Andrej. Jo, pane démone. Hele, tady lidi, hele, lidi tady píšou. Bude největší boj. Koukej, co tady Pan píšou lidi. démon a Peťa, co dostal podmínku za strom. Tady No. lidi píšou, že už, hele, chodilo za námi a pak jsme tomu šli naproti a už nás to nechalo. Ne, já nejdu naproti, Já neplácejte, nejdu hej. tomu naproti, ty vole. No, To vůbec. běžte panu démonovi to naproti. Mám mu to zasnout? Brácho, ty běž, ty nemáš děti. Mám mu to zasnout? Ty běž, To ale brácho. není dobrý zasínat. To by to fandím. To není dobrý. Peťo. Běž rakovinu vyšímal. No to je zas. Tam on je to policista. Prej si jinak bude furt s námi hrát. On je policista, Peťa. Tady! Mámo! Zároveň. Lidi, mě zasíná to, poslouchejte, já vypínám streameček, jo, ale nebojte se, streamy zase budou, ale jsou tady kamarádi, co streamujou, jo, tak se vyhledejte a mějte se, tady to, jo, kdo miluje tady ty streamečky. Pane Děmene, my se ti omlouváme, i moje tady lidi, co jsou na streamu, se ti všichni omlouvají. Že jo, lidi? A když nás to nepustí dolů, hele, musíme zavolat policajty. Zavoláme. Jo, zavoláme a řekneme, Za náma to bylo. že tady je pan démon. Pan vypne démon a že to... Peťa.lovec. Ne, Ivet? Petr tečka. Ono to zhaslo. Ivet, ty jak se tam jmenuješ? No tak, já to kolem to Stáňa Benoušek. Stáňa jsem Beňoušek. Jo? Já tam jsem takhle. Jo lidi, Peťo, ukáž. Pojď, já ti ukážu. Démon, co dostal podmínku. Petr. Já se ukáž, Brášku, dělej. Pane démone, vydrž, já ukážu to jenom. On je lovec. Hej! Tady jde. Lidi, Jsme pryč? lidi, já se s vámi loučím. Já nechci umřít. Jo, já nechci umřít, já mám doma děti, tady to a potom budu žít. Bylo to, je tam. Hej, on se rozeběhne. Jo, on jde proti nám. Jo, jde tak, tak šel někdo dole. v lese a pan démon ho to, jakože, víte, co myslím? strašidelný les. Jo? Peťo, zatni stream, však on streamuje, co blázdíte? On chce jít proti nám, bacha. Jo? Kde je Václav? On nejel. Já bych to neprovokoval lidi už. Ne, hej, věřte mi, hej, poslouchejte, doma Peťa může provokovat, on nemá děti ani ženu. Já jdu okolo. Běž, bráško, běž, tobě fandí, brácho. Běž, Zdravím, lidičky. běž, brácho, to... Běž, Bejku. My ti všichni fandíme. Václav tady není tady. Není, lidi. Myslíte si, co chcete, tady určitě není s námi Václav.
Já mám lidi po streamu, jo? Já mám 110 lidí, hej. Ty už nehul, vole. Já jsem ještě ani nezačal. Fuj, Co? ne nic, fuj, to co byla cíla, já jsem se lekl tady. Ty vole. Tady to jsem se lekl, hej, normálně cíli jsem se lekl, fuj. Fuj. Hej, tamhle je, přede mnou. Přede mnou, tady. Ale kde? Tam jak svítím, je za rohem, tady. Fuj lidi, já jsem se lekl tady to. Hej, tamhle je. No? Co? Ne? On už chce střílet. Jsem na to. Lidi, já končím, čaute. Já už mám fakt strach. Já mám taky fakt strach. Jo? Hej, tamhle je. Já už to nedávám, lidičky. Není to nahraný, tak běž pryč odsaď, když nevěříš. Na takový to, No, tak to píšou, víš, nahraný. ať si nahrou nějaký film. Jo. Úplně blbá baterka. Frajer, co koupil. To můžu dát dětem, ať si doma svítí. Zdravím 41 lidí. 20. Joj. Fuj. Hej, ale my si z toho děláme srandu, hej. No. Jo? To jako není sranda. Ale ty to vybavne tady z pravé strany, já jsem tam. Já se jdu podívat dokolo. Dívaj, tady. Pojď ty lidičky se mnou tady. Joj. Lidi, co mi píšou, běž mu podat ruku. Pojďte vy mu podat ruku. Co to je? Já to nechal, jestli zmizí. Nestřílej! Do vzduchu. Pozor, hej, já tam jdu. Nestřílej. Jdeš tam? Točím. Já už se bojím lidí. On tam jde, blázen. On tam šel, blázen. To lepšímu se nechtěl začít, no. Tady to. Hlavně nesmíte jít pryč, musíte to tam uklidnit. A jak to máme uklidnit, čo? Tak jako. Já se lidi, jak to asi máme uklidnit? Tam nic není. Nemám zapalovač. Nemáš zapalovač, prosím tě? Já se chci zapálit, já už. Já nemůžu. Teď se klepe celé tělo. Nemáš zapalovač, prosím tě? Já se chci zapálit, já už. Já nemůžu. Teď se klepe celé tělo. Sáme cigaretu. Fů to co? Bez mě 50 lidí, čaute, čaute. Kolik tam? To máš lidí? 120 lidí. Kolik? 125. Buď rád, Draku. Já přes 200. Co? Já přes 200. Máš 200? Zavitý. Hele, to už pak záleží na lidem, víš co, ukázal jsem vám to, pak ke komu půjdou, víš co, tak... Dobrý ti vadní follow, tak jdou ke mně. Jenom. A můžu dát polovičku. Ty kolik máš? 49. Dobrý. Já mám 123, 115, 114 už. Tak dělej, to zbývá. Polo vám vrátit po streamu, jo? No, já jsem zaplatil, myslím. Jaký komín. Lidi, tak je tady asi špatný signál, nebo já nevím. Lidi slyšíte nás? Když se tady děti, aby jsme streamovali, tak jsme sdíleli pod Malikou. Hele lidi, je tady 41 lidí. Nevíme.
Je tady 41 lidí, tak Teda školní, hej, to je v pohádce. běžte mi na... Dobrý? Do kameru jsem se praštil do kolena. A ty ten Tak běžte na můj profil a tam mám můj YouTube kanál a všichni mi tam dejte odběr. do pásu, ten smrt. Jsem spadl na ten kamen. Všichni odběr mi tam dejte. Já pak budu přidávat videa na YouTube ještě a tak dále. Zapněte Spirit Box. Spirit box mám zapnout. Jo, zapínejte Spirit Box, běžte dovnitř. Zapínat Spirit box. Jo, Jo. lidi, sdílejte to, lajkujte, jdeme zapnout Spirit Box. Co je baterka? Tady lidi píšou, my jsme tam byli ve 3 ráno a je to větší masakr. Jako věřím tomu, ale myslím si, že teď to... Tady lidi píšou, my jsme tam byli ve 3 ráno a je to větší masakr. Jako věřím tomu, ale myslím si, že teď to mají například 1000, ale máš fakt baterku prostě pořád. Tady tu takovou si kup. To jsou masakrový. Oče náš, ženci na nebesí, posvěť své jméno tvé, buď vůle tvá jak v nebi, tak i na zemi. Můj kamarád si vzal vesku, protože si myslí, že je na Titaniku. Tady ten. Tam ten nemám. Kde máš? Tady ten mám a pak mám ten a tam ten nemám, ten to mám doma. Já nevím, jak se zapíná. Pojďte lidi, lajkujte, lajkujte. Koukej, nevím, víš, jak se to zapíná. Počkejte, já se jenom radníku. Je to masakr, tak taky bude 12 hodin. Co mám to pustil? Připravujeme Spirit Box lidi. Uj, rakovinu do toho. Ty, já jsem to lehčí. No já jsem spocený. Já nevím, jak se to dělá, ten moderátora. No to je jedno, ale si bude to šel. Když nevěří. Se jdou zkusit sami, že jo. Že sám, kdyby někdo normálně na mě vykoukl. Já jsem taky nevěřil, že jo. Pojďte lidi, zalajkujte to. Vám lidi si má? Ne, úplně vedro. Úplně horko, jsem Fakt jo. Jo, Je já se úplně potím. po mně úplně, nevím. Hej, koukejte lidi, koukejte. Jsem čekal, to chystá, ne? Tady. Počkej, já zkusím. To je to co? To je to co? To je to co? Já jsem zakupil ten kámen, no, rakovinu si to dopadl. Pojďte lidi. Moc. Na ten doručník. To strom, kdyby spadl, no. Já. Tady to není sranda, pojďte tady Padl na pojďte, fakt. končím, umírám. Už mi nemusí dávat ani lidi follow. Hele, vemte tu baterku, ale bude tady stát, nebo? Ten strom spadne. Co, přišel jsi? Tady si to tam až potrmuje. To jsem spocený. Jsme obkličený. No jeden komík. Kašlu z tebe. Rakovinu bys měl. Budeme kašleme. Co tady je? Tady. Vidíte to? Lidi, budu končit, mi se vyjí baterka.
Ty powerbanku? Ukaž, jak se může. To máš tečkovou? Po ty lidi tady na ten On musel vybíjet ten telefon. TikTok. Úplně z ničeho nic, Zik. Ti byl telefon? Výpad, ty vole. Z ničeho nic. Ty taky mi se úplně vybil telefon, si čeho nic. Nějaká energie. Potom až jakože úplně skončíme, tak vám pak něco řeknu. Já mám toho Jsi co viděl? Já, trocha já když přísám na děti, jo, já si fakt nedělám srandu, víš No co? jasný. Tak já ti věřím, že jo. Jak jsem... Tak co? Ivet 97, ať si mě najdou. Tady, takhle. Nenačte mi to. Št, št. Píšu, že nám mohla vzít ta energie. Jakože... Jo. Ty píšou Jo. lidi. Já jsem měl celou úplně nabitou. Nevím, jako jestli Já to je... jsem měl 80% a mám 12. Ne. Cože? To mi nemohlo vzít na takovou chvilku. Mě nevydrží celý den. Peťo, dobrý? Lidi, Ivet 97. Ivet, to mě najdou. Měl musí spadnout. Na píčo. To je dobrý, tady to je jenom na hřbitov. Víš, že položíš, dáš to na lení a ono ti to samo ukazuje pes, víš? Na hřbitově jo, ale tady takhle jako taky to může být jakoby zajímavý, jo? Ale to fakt... A nám stačí to, co vyvoláváme my, víš co? Víc nepotřebuji. Hej! Co je? Tady něco padá. Kamenek mi padal. Co? Co? Já jsem spadl ten buzerant, ještě kašel mám kvůli němu. Já jsem zákopal, o kamen jsem spadl. Teče mi krev na noze. Nevadí. Já se najdu vám chvíli. Lidi, protože tady blbne úplně signál. Tak se omlouvám, že to občas takhle je, ale blbne tu signál. Nevím, jak to mám říct, jakože... Víš, jak to něco, tak. Nevím, sice například to mohla být například sugerace nebo tak, ale fakt jsem to mají viděl. A i cítil jsem jako, že víš něco, prostě to. Pane démone, tam jsou kamarádi. Nevím, lidi, Hej, kam oni jdou? tam ještě kaple nahoře. Jak kaple? Nahoře kaple. Hodně daleko? A proč mi to neřekla? Tam je nahoře ještě. Jdeme? Ne? Já se bojím, že něco mi spadne na hlavu, ale... To jdem okolo. Už nejde víc ta baterka. Já mám na hovno baterku. Ne, já mám úplně taky to. Úplně energie nám to vzalo, lidi. Aha, a
proč jsi to neřekla? Jsem to říkala už na začátku. No neřekla, ty jsi řekla tady. Ne, i na, jak jsme sem přišli, říkal, že tam ještě kaple i Stáňa. To říkal. Je tam dole, jo. Kameru tam. Víš, tři. No, tady odsaď můžeme. Gaš, tady nic nemůže spadnout. Mám jít nahoru, jo? To záleží na tebe, ale ani... Hej, tam někdo chodí. Tak stůj tady. Ive, No, tam někdo tak svítil. Ale já vím, ale tam někdo svítil. Ale to můžeš být, když tam teď někdo prošel, more. já to nevídu. Není sranda, vole, spadnu pak dolů. Mám po hlavě hned. Já si myslím, že tady je nějaký člověk teď nahoře. Filmujete ještě? Jo. Nekoukejte se. Tam na to se dá takový zopejka. Nedívám se to strašně řeknu přes telefon. Ale ten strom je přehnanost. Jdeme tu vědět. Prý máš zavolat démona. Ne, ale jako kde to je teďko? Nevím. Tam by se to ukazovalo. Se bojím. To si tady měla být před chvílí. Umíš si ne stáhnout náš stream? No, Jo? jo. Dobrý. Normálně do toho live a stáhneš, ne? Tak. Ne, ať každý se stříháme. No, jasný. Videjka, víš? Já to dávám i na YouTube vždycky. Jo. Vždycky se střihnu a... To moje video, který já se stříhám, tak na YouTube si ho můžeš dát i, jo? Ale na TikTok chci, aby jsme měli každý z No, vás, jasný. Jo, i radši videjka. No jasný. Jinak si ho pak normálně můžeš stáhnout a můžeš si ho dát klidně na YouTube. Jo, pošlu. Hej, slyšeli jste to? Ne. Chceš cigaretu? Já mám trošku. Vydržte chvilinku, oni si zakouří. Pojďte zatím lajkovat. Lidi, mám to, když mi kliknete na profil, tak tam na profilu. Máš se followovat? Já právě nemám. Jo, aha. Ivet, máš se followovat? Nemám. No. Počkej, já se podívám. Aha. Vydrž to. Pane démone, Kde jsi viděla oči? my nemáme zapalovač, pane démone. Nemám zapalovač. Kde jsi viděla oči? Tady nás to nahánělo, než jsi přišla. Hej, ale to bylo masakr, ne, jak to tam prošlo. Ty vole, Z toho jsem byl hotový. no super. Já zase přijdu domů a žena zase na mě bude nadávat, že na co zase chodíme vyvolávat.
Pane démone, my jsme tady. Tam jak se svítila. Tady jo. Pojď sem, rakovinu by šíbal, Peťo. Aby si se kroutil jako strom. Jo, tam. A kde? Vidíte oči, ale já to nevidím. Sám. Ne, neblbni, tak Jo. teda. Lidi vidí oči, ale já je nevidím. Kde lidi vidíte oči? Jo, já je vidím taky, hej, hej. Tady jsou oči. Kde? Já tam teď rozmazaný, ale počkej. Já to zaostřím. Já to najdu. Teď zpátky. Kde to je do píče? Vidíš? To jsou oči. Ani se tě ptají, jestli máš zaplet nějaký filtr, nebo co to znamená. Nemám filtr. Žádný filtr Co ti nemám. je základ by šíbal? Spadil jsi? No, žádný filtr lidi zaplej. Normální mám. A na co lezeš nahoru? Však ty jsi vylezl až na to, pojď se mnou, Ive. Lidi zaplej. Normální mám. A na co lezeš nahoru? Však ty jsi vylezl až na to, pojď se mnou, Ive. Házím, jo? Teď. Tam. Najdi tu houbu. Děkuji, pane démone. Našla si houbu. Já tu, jo. Je tam něco nahoře? Houby tady jsou, plno hub. Ale to není sranda, ten strom, věřte mi. No tady ten strom, to je on ten údajně ten strom? Hele, náhodou spadne na nás a... Máme k autu, nebo ještě nejdete? Lidi, sekám se občas, protože je tady na prd signál. Ale moje bychom ještě káhli tady na tu kůzku. Dej se, kde ne? Jo, nebo ona nekouří. Komu poprvé budu? Kdo u sebe? Nechce píšou. Co? To jsou trubky. To nereaguju na to vůbec. Vypni filtr. Já nemám žádný filtr, vy jste úplně blázni. Tady si promíkám ještě jinam. Ty půjdeš sám. Na houby. Nemám fakt filtr. Žádnej. No, nemám, ale No, Si ji nešímej, ne, tak nemáš žádný filtr, jako tak, jak je máš přesvědčit? když po tou cestou dostanu se k autu. Nevím. Jo, tady dolů, koukej. A tudy tou cestou? Tady rakovinu by si měl, more. Tak dolů. Průchodní. Dělej si, co chceš. poslali mi screenshoty. Kecáš. Tam jenom mé dítě. Ukáž ještě jednou, přibliž to. Do oči, nebo co to je? Ne, něco tam je, ale jak kdyby to svítilo s očima. Jo? A to je v tom pod vchodu, ale. Tak. A nesmí mít oči. A ty nestreamuješ už? Streamuju. A jak to ukazuješ? Přes bublinku, Messengeru. Jo, aha. Mé oči. Jsem to říkal. Pojďte lidi a klikejte. Spočil jsem se. Ty já ani nemluvím. Taky? Jo. Tady se to nikdy nedostavilo. Nemůžu dolů. Však ty jsi mi to poslala. Peťo, tudy, koukej teďko. Koukej. Koukej na moje světlo. No, počkej, si zapálím. Nemá zapalovat, na model. Pojďte lidi, klikejte. Já si dám cígo lidi. Víte, jestli máte kusy? Já jo. Mám to vypnout? Vydržte lidi, já si dám cigaretu. Kam mám svítit teď? bude streamovat do rána. Má 120 lidí. Oči v keři byly vidět, když si svítila. Tady jo, lidi.
To já nevyběhnu. Ale ze strachu vyběhneš rozba. Vyběhnu do prostředí. Jdeme! dovnitř. Jdeme! Slyšeli jste to, ne? Jo. No, ale jako fakt, ale. Tam někdo chodí. Peťo, jdeme! More, tady chodí prasata, hej. Neutíkejte. Peťo, my jdeme dolů k autu. Kam šel? Kam šel? Nesvíd na mě. Tam něco chodí, vole, dole. To můžou být i například lidi, kteří na nás koukají. Jenom Tam něco stojí za rohem, kde? Tak mohli přijít jako někdo vyprankovat, co? Jo. Hele, Jsme tam neměli se říkat, kde jsme. Ale třeba si, jak jsem říkal, že si to můžu vyhledat na Google, tak si to vyhledali a teď vidí místo, víš? Přečetli si o tom, víš, že fakt se tady něco stalo? Jdeme. Ale to, králi, Hele, co? pojďte sem. Ne, vysíláme. Hele, ale přísám. Máme tam pistol. Jo. Tady někdo je? Jo? Já jsem šel i nahoře. Ale ne nahoře, teď. Přísám mi na děti, že ten někdo chodí. Ten někdo je? Ale já jsem vám říkal, Podrž ten patrku. ty jsi stál nahoře a tam taky jsem něco viděl lezlo. světlo. Počkejte. Lidi, to těžko tady je a tamhle jsou. Pojďte se na to svítit. Já tedy, Slyšíš to? Slyšíte to tady? Buďte ticho, jo? To jsou srnky. Pojďte, jdeme. Tam chodí srnky nebo nějaký jelen třeba. To může být i divočák. Nebo divočák, no. Hej, dál. Ticho. Kdyby to byl divočák. Vím, že to, ale prostě zkoušet prostě na strom. Jo? Vím, že my jsme těžký, víš, ale ze strachu prostě uděláš všechno. Já asi vypnu stream, kdyby náhodou, tak ať můžu zdrhat. Jdeme. To může být fakt divočák, víš, může fakt být. Hele, lidi tady píšou, buďte už všichni při sobě radši. Najdu poslední. To jeho pistoli nic neudělá. Máš říct zpátky do ruky pistol, když nějak. Někdo zpívá, přísám Bohu, veď. Jdeme, pojďte. Jdeme. A on to viděl. I tam nahoře jsem byl sám, na ty skále, tak tam taky furt se něco to... Já neříkám, že tady třeba ví, nebo tam, ale to třeba může srnka. Mám tam na pistol. Já to slyšela. Koukejte za sebe, víš, to může být divočák. Lidi, já nechám takhle radši telefon dole, jo. Že si třeba svítit jinam. Je pro mě. Dobrý, dobrý. Hej, To je na piču, hej, jak nejdeme všichni pohromadě. On tam naběhl pistol.
Peťo, pojď, musíme jít všichni pohromadě. Jo, ok. Já neslandu. Já bych nečíslo. Ale já vím. A tak myslím si, že jsme to slyšeli všichni tři. No. Pojďte, pojďte. Nějaký pískání slyším. Má vybitou baterku, vzala mu to energie. Lidi, takže to zapnout nemůžem. Hlavně buďte připravený, může se stát fakt, že nás někdo může i vystrašit. No jasně, ne. Víš, mně už se to stalo. Tak ho napálím. To můžu říct, jakože já jsem moje myslel, že dostanu infarkt. Fu ty pičo. Aby nevystřel. Se bojíš ty pistolí? No. Mám bohu, to mám co je. Mám bohu. On to má vyskrýnovat. Hele, lidi tady píšou, taky přijde, že něco za váma jde. Pojďte, jdeme. Pšt, ticho. Slyším kroky. Taky jsem většinou. Hele, dneska už končím, ale potom až vypěte stejný, tak pokecáme s Veličem. Dobrý lidi, hele, mějte se hezky a díky za lajky a Potom zatím ahoj. Jak se jmenuješ? Péťovi ne, tak oni... Víš? Lidi, běžte na tady ten stream teď. Kolik tam máš? 55 lidí. Teď tam bylo 90. Jo, běžte k němu lidi. Mějte se hezky a zatím ahoj. Proč by se fakt ještě jeli